Já nevím ani, jestli to tam hraje. To už jsem tady dlouho neviděl. Thank you very much. Tak na YouTube se to rozseklo. Na Twitchi by to mělo naskočit zpátky. Tak. Je to good. Oši, teďka potřebuju, aby to fakt... Abyste ho sundali do 2 minut. Doufám, že nejste, nikoho tady nevidím z Twitche. Nějakýho streamera. Napsal moment a oni se tam pustili smajlíci. Kecáš. Nebo to někdo dropnul. Tak kde pak seš? Pojďte! Už jde po mně? Neútoč, nejsme tady všichni, ty vole. No, už můžem. Oh. Cool. Já potřebuji jenom z tebe něco. No tak, nech mi to. Vezme tě. No, jen si to. Bude dupat, jo, tak ne. Víte, zpátky byl problém se streamem, jak jsem to pozastavil a určitě se to na YouTube rozseklo, takže... Pojď! Pryč od něj! Tak si dupni ještě, pojď! Vezme tě. No zase skočím dolů. Nejsem bezpečí. Nemáš na mě. Cože? Jako vážně? OK. Tu jeho odsaz. Já trošku přidám tady music, abyste slyšeli ve hře. Ta hudba vůbec není špatná. Tak. Jo, hraje na 70, tak když tak upozornit. Nestůj tady. On se tady prochází bez ničeho.
Oh. Ten ti vyvoca se, nevadí ti to? Já neměl čas hrát Dauntless, jo. To vypadá takhle, no. Ochu, ještě vydrž! Jo, mě sejme, když mám nabito. Au. Hoď to tam. Dobrý, to je fakt good. Ach jo. A já ho budu zkusit rozštípat mečem, tak snad se podaří. Zdrhnout tam tím směrem. Když už, tak kitky prodáme a pro slečny. Aha, to mě to tak vyhouplo, jo. No ne, úplně na blbý straně jsem. Já mě to posíláš ty? Můžu dát flyeru jak patří se? Jak se patří? Kokose. Ne, já potřebuji vylepšit ten meč, ale mi se nechce na toho Lina. Ano, zatancujem si. Nic, Meťoure. Ježkovi v oči. Mohl bych ho zvednout, že? Ale nebudu z toho mít žádnou odměnu. Jsem uskakoval. Ty vole. Tak. Je. A počkej, pojď. Ne, to je škody. Dobře, někdo mě něco vytřískal. Konečně taky.
Jo, jeden blbej plát. Oj, oj, oj. Mám zdráž. Musí utíkat. Já nechci, abys utíkal. Ano. Právě, vlez mu pod odsaz. Tyhle, to šlo celý, on se tomu vyhnul. Ano, vážení domácí vedou oproti nám. 5-0. Jaj. Tak, já se nechám zvednout, no. Se musím jít podívat, jestli tam něco pod něm nevypadlo, že jo? Ne. No taky zvednu chudáka. Já dostanu přes hubu. Ano. Pojď. A to si vezmu. Jo. Poslední zvedačku. Mám hlad, to se najíst. Chceš se učit zatím, dobře? Ať se daří. A že nikdy by nebyl potom stream po 4 hodinách, tak se nedivte, protože dneska to chci mít takový, že ráno vstávám, jo? A hlavně se podívejte na první polovinu, pokud jste se dostali sem. Díky moc. Tohle se dneska nedaří. Shock resistance. Shock resistance. Tak jo, moc krát děkuju Sindelerovi. Díky moc, ještě zpětně. Gearhunt. No ale nemuselo by se to dropovat, tady jelo by pitomý. Yeah. No, hurá. Můžu něco vylepšit. Jo, please, neotravuj mě zase. Ale. Up. Down. Up. Down. Up. Down. A ledovou kostku. 12 budu mít 79. Si spíš vylepším Twilight. Good. Maintain your edge, Slayer. Jo. Hey there. What's up? Hey there. To po mně chceš. Já po tobě nic. Jako to tady. Kdyby to mohlo ukazovat, že by to změnilo barvu třeba na tmavší modrou, nebo něco okolo, abyste věděli a nemuseli jste to tady hledat, jo? Co já mám na sobě? Já mám poznat teďka, co je, trošku je to nepřehledný zase, jo? Jako tohle je super, a ještě bych uvítal, aby se vám ukazovalo, že to máte připnutý, třeba takovou fajfku. Že to máte prostě, fajfka. Jako když dostanete ve škole, tak fajfku. Tak, tohle mám určitě. Klikal na to. Mi to ukazuje. Jo. Tak, rukavice, good. Pan je růžovej. Nemyslel zima. Tak budeme ho blazem. A kolik mají rukavice? 105? Jo. Tak pojď. Ochu. Ty půjdeš dolů za každou cenu. Nope.
Mapa. A tady. Já z něj potřebuji prostě jeden jediný. Ty seš, tak, hodnej. Vážení, já si chvilku budu avkovat, jo. Že já vám tam pustím nějaký music. Protože, jelikož to bylo good. Ale díky osmičko za follow. Díky moc. Proč mi to ukazuje Twitch App? Chci vidět, ono to asi ukazuje úplně všechno. Bych rád, aby mě to ukazovalo subscribe na YouTube a jenom na Twitchi. Tož pohoda, no. Tak, previews to Windows, tohle asi chvíli potrvá. Já se na chvíli mutnu, pak budu pokračovat. Dáme pound. Kolik mi chybí ještě do dalšího, než se budu muset jít to. Už si chcete hrát, jo? Jsem hladný. It's a beautiful day for smithing. Tak já bych tomu věřil, že se mi zadaří konečně, ne? Tak dejte ready. No, go. Ready, ready, go, go, now, now, now. Enabled. Škoda, se to tady roztáhlo.
Yes, taky nejde. Tak. Snad to nebude dělat neplech uvážení. To uvidí, no. Kam jste běželi? Cesta. No to ven. Já už ho vidím. Oni ho hledají někde jinde. Tak, teďka už by se to mohlo podařit. Tohle by taky mohli odstranit, že? Dokud nevytáhnu meč nebo zbraň, tak to bude good. Kde jsou? Jo, on ho jde fightit, to je pod... Prčic. Tak pojď. Jo, já jsem uhnul. Pojď. Ach bože. Já prostě ten skull neutrál nebo tak nějak, co to je, chci. Zvedej. Zvedej. Jo, vy týmujete jako fakt hodně. To je very good, boys. Very good, boys. Já chci, aby to z něj vypadlo. Dělej, pojď. Konečně. Au. Ochu. Ochu. Uklidni se. Uklidni se, pojď. Aj. Budu k zemi, nevadí. Helej, tam je kulička. Nemám ho. Jo, už mi zase něco vypadlo. Co je, já to chci. Zase, to nechci. Ach bože. Pojď, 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 pojď. Vyhni! Já to chci sebrat ještě. No. A jo, teďka zase spadnu? Nebo jak jsem to předtím? Já jedu teďka 25 minut, tak jak to myslíš? Počkat, ten stream předtím spadnu. Tady, já jsem to psal do chatu, jak si věď. Snad se to tam zobrazilo.
Že jsem tam napsal moment. Jo, ten předtím, no. Tady se to prostě nějak googlo a celý to spadlo. Ale nevadí. Můžeš to brát jako druhou půlku nebo tak. Takže prostě, no. Prostě. Já to chci. Neutrál. Z bedenci nebudu plácat. Jo. Je tam žádná celá nula, něco prostě, jo. Že to padne. Ty vole. V tom obě je to hrozný. Já se dorovnej. Co, už se to odbugovalo. Dej toho fialového úplně dole. Jo, abych mohl vylepšit vlastně gunu, teda zbraň, že jo. Dám. Já mám member, aha. No ale to jinak. Ohnivý. A Arkstony. Thank you for your patronage. Vlastně můžu ukázat. What do you know? To, co chci vykraftit, jo? Tohle nepadá, nevím z jakého důvodu. Jo. Tady ten potřebuju. A tady je napsáno, z čeho to padá. Rozbij neutrálního do 2 minut. Po 2 minuty dalo by se říci. Aby ti to vypadlo. Má ti to do hlavy. Do head, to neutrál. Kdybys to měl v hlavě. Nějak díky za follow. To bych se taky těšil, že jo? Já to tady viděl, neboj. Já bych neřekl, že se to buglo. Tohle funguje docela dobře. A já ti ho fakt nedal. Já koukám poslední, co tady je, já se pak podívám, jak ono to tam. To nevadí. Teďka na to nemám čas. Já chci z toho ten school game. Pitomej. Doufám, že za něco stojíte, frajeři. Potřebuju to. Jo, a stále je tady ten glitch. Tak kde ono to bylo? Tady to bylo. Jo, tady je. Nevadí, 8 v pohodě. Když na to skočím. Oni ho půjdou fajtit a nejsme tam všichni, no. No jasně, už ho fajtěj. Čemu materiál? Je lepší jít na toho Embra, losera. Tam se dá nalučit.
No jasně, přivítej mě, ano. Dobře! Škoda, že to z něj nedroplo teď. Meťoure, pojď. Pojď sem. Bože můj. Já už nemám ty spely, že jo? Ty vole, on ho tam nikdo nejde zvednout. A když ho jdu zvednout já, tak všichni je zvedaj. Jej, krása. Je mi to. Bože. Ano, přesně takhle to potřebujeme. Pryč od něj! Tohle. Haha! Si prostě bude vybírat mě, no. Já. Ty vole, už mě fakt. A takhle se kácejí břízy. Saberzdůř. Čus, dáš mi please un ban. A za co jsi dostal ban? To mě zajímalo jako. Nazdar Saber. Tak samo ti to za nic nedalo, že jo? Něco muselo být. Já se na to podívám, jenom co dohraju. Pokud ho porazíme. Pustíš tu kouli, vole. Ježíš, to jsou vocasové. Jo, dobře, minule jsem kvůli tomu psal na Discord. A... To víš, ne všechno nemůžu stíhat, nezlob se, jo, já jsem na to sám. Občas tady teda někdo je, ale jako kdybych měl na Twitchi pořádnýho moderátora, tak to taky částečně nemusím řešit, a by mi napsal, jak to tam je. Ale když už mám moderátora, tak on zase nemá čas, tak. Takže všechno ovládáš sám, jo, určitým způsobem. Já se na to juknu, Saber. Ale jenom co tohle dopařím, jako prostě zabijem to monstrum, doufám. Když už jsem tady s těma kytičkama, který teprve vyrůstají. Kurňa, a dostávám nakladačku kvůli tomu. Já mám čas pořád od 10 do 6, no vidíš to. Dole, kozo jedna.
Se snažím vyjejbat, to ono to nejde. Nic zase z něj nepadlo, jenom jsem ho trochu drbnul. Jo, zapálil jsem ho, OK. Konečně z něj něco vypadlo, ale ne to, co potřebuju do prčic. Co je? Neutral, zase. Těch už mám, takže bych mohl rozdávat, vážení. Další. Máš Twitch? Jo, díky moc. Ty vole, ty dostaneš rekta, pojď. Ale tam je další gula. No co si děláš, prdel? Zvedněte mě odsasové, ne? Já si chci sebrat tamhleto, nebo to přijdu. Už si taky stáhnu Saber Dauntless zrovna, nemám čas hrát, to je škoda. Halo. No ty vole. Mu sekli odsaz. Ne! Jsem o to přišel. Tady to je. Tady. Tady. Jestli to tam nebude, je to v kýblu. Jinak ten čas se vám počítá čistý, vážení, jo. No, dobře, ty šardy tam jsou, ale tohle nechci. No sorry, až budu mít PC, tak budu s tebou hrát na každém streamu. To nevidím jako nějaký problém. Taky bych rád, protože počkat, tady store, když dáte store, tak tady bych měl pak později support creator, jo. Jednou už za čas. Jinak vážení, abyste nepřišli o to, pokud se můžete připojit do Dauntlessu, tak vám doporučuji, abyste to neprošvihli. Lanternu pěknou. Vydrž 10 minut, ale mám to jenom stažené, ještě jsem to pořádně nehrál a intro mám shlednuté. Jo, tak ještě tutoriál. Já tě potahám, budeš vědět. Nejdřív si budeš muset vyrobit lektvary, vyrobit si základní brnění, základní zbraň, splnit po městě nějaký challenge a hlavně budeš muset hodně uhejbat, jo. Během chvilky podle mě bys mohl mít 8. Já se jdu teďka podívat, vážení, na ten Twitch. Tak. Sorry, ale budu s váma komunikovat. A podívám se, proč tam máš jakože ten ban. A kde pak to máme? Ježíš, ona tam skočila. Jo. Dejte mi pár minut prostě. Twitch. Jdeme zjistit, proč pan Saber má ban. Počkat, Saber. Uhejbání je základ, ano. Já musím zjistit, proč to tak jest. Za co jsi dostal ban? Kolekce, role, channel, moderátoři, automo, blok. Je to není ono? A na PC jsem jen v pátku. A jo, na PC jsem v pátku a o víkendu. V pátku.
jen pátek a o víkendu. Ale to je jedno. A nevím, ta čeština je taková, já si to tady musím louskat jak křižovku. Permit. Login hyperlink. Banet cheater, tady by to mělo být snad, ne? Bože, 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 bože. Takže asi teda, když budu hodně javkovat. Printus. Nemůžu tady mít rovnou češtinu. Přeložit stránku. Je to chvílku zabere, já jsem to nikdy nehledal, jo. Úměrnost, nástroje, různé. Tak to dořešíš to po streamu, no to je taky pravda. Povoleno je povoleno, musí vás určitě sledovat. Zveřejňovat videa. Bude někde v chatu, nebo... Moment. Kanál. Já to najdu. Saber. Možná já byl sprostej třeba, nebo si zkoušel něco, bude se dívat na YouTube. A, nebo něco, co se prostě sem nemá dávat, no. Jak seš tam na Twitchi? Taky by to mohlo řadit abecedně, ty vole. To nechcem. Máš tam ode mě sub. Jo, to já hledám, že jo. Ve followech tě nenajdu. No vlastně to je follow, viď. Tak to teď neřeš až po streamu. Dobrá, ale kdybych na to zapomněl, tak mi to vážení připomeňte. Vojta. Já se ještě na to hnedka podívám. A jinak se na to vyprdnu. By bylo dobrý, kdybyste měli ikony, že jo? Já vím, že Saber myslím ikonu má. Ale nikde ho tady nevidím. Nebudu to řešit teďka, to je pravda. Jo, díky moc. Mám dobré montáže. Hele, Saber náhodou, teďka se ti chci zeptat. Nezdílel jsi nějaký klip? Nebo nevytvořil si na Twitchi? Je tam ne. Já nebudu nic rozbíjet. To ani náhodou, na co zapomeňte. Já potřebuji jenom ten Skullgem. Ne. OK.
Já mi napiš Nick, jaký máš. Jestli to máš stejný. Žádný ani ne. Aha. Že on se to blbě hledá, jo. Jednou to máte na YouTube tak, jednou tak. Já to mám taky trošku rozházený, ale je to pořád to stejný, že jo. Akorát na YouTube je tam prostě hraje. No. Nebudu si rozbíjet klávesnici. Proč bych to dělal? Saber Games, Games. Já jsem to psal ze S, takže proto mi to nenašlo. Neutrální. Tenhle ten papagaj. Zlobí prostě. Tche. Tebe uvaříme. Uděláme z tebe fialový. Fialový kečup. A k tomu dáme modré okurky. A ještě bychom k tomu mohli přitlačit sousedovi boty. Co ty na to? Co, smyčka? Tady se to drbe v tom, než se to načte, ty vole. To nemám rád. Je! Já jsem nevypnul pauzu, sorry. Sorry guys. Tak. Tam do kapes kamení. Tam do kapes kamení a poslat do moře, jo. No jo, ale ještě je velikánský kámen. Under, thunder, kámen. Jo, vidíš, já jsem z toho, to můžu to aboutnout. Jo, můžu to aboutnout. Tak dáme to fialové. Já to nemám radost z toho. Umbrellu. Under, thunder, mega rock. Tady toho skrývá. A bože, to bude porod. To bude porod, vážení. Jo, na to chce jiný build. Jo, víte, že si můžete zakoupit další 3 layouty, a nebo 45. Chceš vidět? No, co uvidíš? Jo, ty sekírky bych si to mohl kurde trošku pozměnit. Já nechci, já ji chci uházet. Tak určitě vyprčit. I taková je možnost. Já nevím právě, co tě mohlo zabanovat. Jestli tě zabanoval Streamlabs element, a nebo jenom Streamlabs. Víš, takže to budu se trošku dohledat. Unban command, vidíte, to bych mohl napsat. Stream element, schválně. Příručka. Command to for. Mně se to nechce hledat, jako, ale. Takže počkat, tady to má nějak popsaný, to by mělo být stejné. Nechci. Little charger, game charger. Já jdu zase kýrovat, to je sranda. Jdi do prčic.
Unbanet, takže... Jméno... Jo, takhle, já už možná vím, jak to provedu. Snad to bude mít stejný komand, jak to má i to ostatní. Tak. Pak napíšu tvůj nick. A mělo by to být možná dobrý. Jo, já běžím úplně někam do toho. Do vody. Jdu se podívat. Jo, to by bylo dobrý, abych věděl, za co tě mám odbanovat. To je dobrý nápad. Tak. Uvidíme, jaký jsou. Tady vezmu aspoň kytky na hrob. To je 125, prosím vás, motor, jo, kdybyste náhodou nevěděli. Ty vole, on už začal točit. Dobrá, nedá se svítit, no. Taková pindulina. A my jsou kde jako? Ty vole, to bude rektal. Full motion. Mrtvola. Píše mi to, že tento kanál máte momentálně zablokovaný. Že na tento, jo, že máš momentálně zablokovaný na tento. No tak nějaký důvod to musí být. Ty vole, já budu ležet. Dobrý. Momentálně zablokovaný přístup. Tak to nemáš ban. Kolik ti je vůbec? Ano, přesně, schrupnu si, on to tady vystřílí. Saber, kolik ti je? No, tak to se nediv. Já tam mature, víš? Nemáš ban. Je úplně stupid, tohle. Musíš být starší, přesně, chybí ti ještě 7. Já jsem to musel udělat z toho důvodu 18. Ne, počkat, 15. Myslím, od 15 je klasicky. Pokud nemáš dohled rodičů. Já jsem to musel udělat kvůli těm hrám, co teďka streamuju. Na YouTube je mi to... Ne, úplně jedno, ale... Ty vole, kde jsou? Tam nebyl. Tohle půjde. Jsou pak s tím jakože problémy trochu, no. Jo, já to tady budu čekat. Teďka to kvůli tomu odsazovi musím vypnout. Abych to mohl zapnout. Bože.
No to je vážně bomba, jako já to můžu přenastavit, ale fakt budu mít s tím já zase problémy. To je právě ten problém. Protože to je nevhodný obsah pro mladší 18 let, když streamuje tady to. Na YouTube je to trošku jinak, i když je to tam stejným, určitým způsobem stejně, takže fill time channel videos. Já bych ho zapnout na Outlast, že? Staraj to. To je problém s tím věkem, no. Proto tě to tam nepustí. Kde fakt to je? Jo, tady to je. Ale to můžeš zkusit, ale doporučuji ti, aby ses prostě choval podle toho, jak se máš chovat. Doufám, že já z toho nebudu mít popletačky. Ne, já nechci žádný fakey, já chci prostě lidi, kteří můžou být aktivní a chodí na ty streamy, jo? Tohle je k ničemu. A co ti bude 10 účtů? Hlavně chceš jít na můj stream, musíš být naučený. Prostě mít svoje povinnosti hotové a pak teprve si přijít relaxnout. No vidíš to. Já vím, jo. Ale když je záznam, tak se dá podívat na záznam. Samozřejmě v popisku je... Já do toho sičáka, teďka se to zadrblo. Ty vole, to začalo zlobit. Přesně, nebo se dívej tady na YouTube, ale budeš mít horší kvalitu. A nebo jestli se nechceš koukat na YouTube, můžeš se koukat, když dáš vykřičník Mob Crash. A ono ti to vyjede. Já nemůžu na mobilu chatovat na YouTube. Proč? Na YouTube jde chatovat. Přes mobil v pohodě. To je ten sičák. Nemám chat na mobilu, ale je tam chat. Osmičko, vysvětli, jak se zapíná chat. Popiš mu to, prosím tě. Pod obrazovkou máš... Teďka ti neřeknu, ale je tam prostě ikonka zapnutí živého chatu. Takhle to prostě je. No. To otočím tam, ono to přestane lobovat. Ne, vykřičník. Musíš tam dát vykřičník. Jinak ti ten duel nepůjde. Je to přesně v popisku napsané. Až tě bude víc, tak tě to sem pustí prostě. Na Twitch. Ale na Mob Crashi tam se můžeš dívat. A by ti tam měla jít. No, chci zmáčknout Hčko a mačkám Gčko na granáty.
A když to máš na plnou obrazovku, tak je to někde nahoře. Ty vole, já dal špatnýho, ne. No teď už to nelívnu, že jo. Ach jo. Tak to vážení. Chci layout, mě zmizel layout. To ne, hochu. To jdeš. Tady můžu dát. Já nemám nic. Granáty nemají cenu. Píšeš to špatně. Tak, ale to musíš napsat na poprvé, pak to myslím se default nefunguje to. Možná, že máte na opravu 2 minuty, ale nejsem si jistý. Nebo že se to uspí do 2 minut. Teďka tam bych kecal. Tam loud máte, já tam. Tady má být. Joj. Já mám 2, pojď. Do toho jsem tam dával jiný. Tady amunet. 1. Dobře, tak aspoň 1. Jasně, na mixeru se dneska jede taky. Ale tam ti to dneska nepůjde, protože tam plus 18. Jinak Mob Crash je mobilní služba, jo? Jste náhodou nevěděli. Na mixeru jedu taky. Vykřičník mixer tady nefunguje, na to příkaz není. Když dáš vykřičník, podívej se do popisku, tam jsou všechny příkazy, nebo vykřičník, command, tak ti to vyjede. To je všechno funkční. Snažím se, aby ty příkazy byly co nejjednodušší. Vy jste je pochopili a mohli jste je v klidu napsat. Jo, on už zase fajtí, pitomec. Magická koule říká most like. Pěkně. Jo, teďka se můžete připojit, no. Hej, zrovna jdeš dolů. To jsem tu kouli neměl. Jo, ale dvojitý doskok. Dostanu ve škole přes zubu. Jo, máte tam smajlíky, jsou povolený na Streamlabs. Můžete používat některé. Když je zadáte textem, i obyčejný, ale nevím, jestli se vám to tam bude v chatu zobrazovat. Jak se to zobrazuje mně. Logická koule říká for rur. Sur. To rozbili. Haste by měl fungovat, ale nevím, jestli půjde, jo? Ještě Paul by měl jít určitě, ale ten je... Máte tam napsané, kdy funguje a kdy ne. Takže když tak vydržte ještě chvilinku. Já ho zapnu. To budu muset zapnout. Ty vole. Ale moment. Asi mě tady zabijou. Kde to je? YouTube Streamlabs.
Tady nefunguje ani duel. Funguje. OK. Vykřiční duel. Ale musíte vydržet. Já to nemám seplý, že jo, proto to nejde. To se mi to pouští. No, protože to nemám seplé, že jo, tak to nefunguje. Musíte vydržet. Já jsem to zapomněl zapnout. Tak, teďka by to mělo jít. Já vám teďka napíšu, jo? Ha. Vidíte? Teďka už by to mělo fungovat. Zkuste to znova. To se stává, že jsou ty příkazy trochu bugly. Already duel in util play scan zone first. Hello. Dneska zlobíš? A vidíte, už to jde, ne? Nebo to nejde? Je. Vole, si mě přitáhla. No like this. Aha. Počkat. Jo, zlobí to asi, no. Ale moment, já to vyzkouším, jenom co tady dofajtím, teďka vydržte. Tu kouli dává pitomně. Ano, jeden píše duel, vykřičník duel, jméno hráče a druhý napíše sázku, potom mezera sázka a druhý napíše vykřičník accept. Ano, přesně tak jsem to nechtěl. Like this. Vážení, dali jste like? Byl Saber 20. No a teďka aby... Jo. Teďka musíš napsat vykřičník accept. Saber. Tak děkuji moc. No a teďka by to mělo fungovat. Máte na to určitou časovou prodlevu, nevím teďka přesně, bych vám kecal. Hej! Pojď sem ty. Jo, zrovna uletíš. Jak si dávat za desítky, pojď. Ty kráso.
Saber, já ti to ukážu za chvíli tady s 8, jak to funguje, jo? Jak to, že nefunguje? To fungovat. Teda to šlo. Potvrdíš a nic? Já jdu pryč, za minutku jsem zpátky. No. Takže já budu avkovat, jo. Moment. Komandy. To je zvláštní. Ono se to zase vymazalo. Moment. Tak já ho tam zase hold musím přidat. Well. Stream chat everyone, cooldown. Cooldown vám dám 1 minutu. Jako uživatel a klasicky to nechám defaultně tak. Group. Generals. Tam chci nějaký zvuk. Takhle. Bla bla bla, bla bla bla. By to mělo normálně fungovat, vážení. Je tam chcípá a já tady musím... Search. Hledej. To je zvláštní. Tak to schválně zkusím napsat. Jo. Počkat. Křičník, duel. Jak to tam máš? C. Takhle. Teďka dáme za 20. Nic se neděje. Bože, to tady zase budu řešit komandy, když to všechno fungovalo. No teďka to vyjelo. Teďka dej vykřičník akcept. No, super. Neříkejte mi, že to nefunguje. O, funguje to. Proč by to nefungovalo? No to prostě nepotvrdil správně, to bude ono. To není chyba u mě. Ale muselo. Za mě nějaká časová prodleva, tak tam to musíš stihnout, že jo. Jo, je dobře Jina tam nakouřil do toho odsázku. Babka je zpátky, i s vyndanou baterii to furt vypíná. A nemáš něco s ramkama? Jo, já už tě nepostavím. Ale no čas, víš. Vážení, mám takovej návrh. Co kdybyste zkusili mého moderátora sledováním jakoby předehnat? Věděl má 4000. A babka není moc daleko. Larry je na druhém místě, to je good. To je škoda, že nemáš jako rámky do toho. Pěkně masar, konečně. Knifake je tady, tak knifakujte. Ne, není tady. To je příčka.
Béďa je tu každý den, to nejde, ale jde to. Sabové máte stejně jako on. Až obou jeden bod, abych vám to prozradil, nebo tak nějak to je. Už ne, já taky ti neporadím, co s tím. Hele, jak to, že nemám zvedačky? No, nemůžu koukat zároveň do chatu, abych ten chat potřeboval mít vedle sebe. Což mám, ale ne určitým způsobem, jak bych chtěl, že jo. Turut. Kam zmizli? Oni chtějí soukromí, vážení. Možná, že je vypečený procesor, proto ti to celý habruje. Já vytáhl baterku a taky to dělá, takže to bude někde jinde. Buď ramky, nebo procesor by to mohlo být. A jestli je to procesor, no tak to rovnou zahodit, no. Vzít si z toho disk. No s tímhle musíš do servisu už, no. Může to být, že tam je tu na prachu taky. Proto to neuchladí, když ti to chladí a všechny máš teploty v pořádku, že jo. No co není vidět, může být nejhorší. Jo. Okej. Saber, okej. Tak. Kokošáci. Kokošáci se tady válejí do trojuhelníku, vážení, jo. To není bermudský trojuhelník. Jaký je to trojuhelník, vážení, víte to? Jo, to je spíš možný. Bez používání, jestli to... Hele, zkazil jsem mi Masierův trojuhelník. No. To bude nejspíš procesor. Kdybyste dostali ban, tak mě se to tady zobrazí, že jo?